start! A jdeme do toho! Pěkně, pěkně! Hlavně opatrně, ale jo, hlavně opatrně. Bacha na to auto vpravo. Bacha na to auto vpravo. Ale pěkně pojďme. Tady korex než mizí. Hlavně se nezrakvit. Mám držku. Brzy. Trochu vzrušen na brzdě. dva. Tohle tempo nedávám. Ani náhodou. Kam se to sere na Malavil? Jo. 200 lidí. Nic neklouže. Pohodička. Kemer na botě. A myslím si, že se úplně ztratí. Opakuje se Loudova klasika. Přepálený start. A už se jenom propadám. Louda padá. Třeba se ještě chytnu někde v cíli Ale videa už nesou ovoce. Super, když tě někdo povzbudí na trati. Nemusí to být diváci. Ajajajajaj. Co pak to tady máme? Za humáč. To je dobrý, louda jde. A za chvíli chcípne. Jedem, díky. Jsme se bavili na startu, vi? Nevadí, že budeš ve videu. Mám ten předek takový měkčí. Já to vydrží. Fuj, zase nějaký kopec. Já jsem tuhej. Ty kopce jsou hrozný. Kopce jsou marný. Trpím. Jo, já taky. Kopce jsou fakt děsný. V mém podání. Dneska. To je jako jsme dva. To vidím. No. Tak jeď. To nejde. Tak 34. Hodina 33. Jsem odpravený. V terénu ve srajdách, ve sjezdu obvykle někoho dojedu. Pak přijde stoupák. Jsem marný. Pojedou mi. ACčko. Poprosím vodu, no. Vodu, jo? Jo. Díky. Ani ne. Skok hodnej šimíka, vole. Louda se vzepěl před smrtí. Pičo. Šutr. Prosté cesty. Sračky v zatáčce. Ty krása. A klasika. Sračky, Luhdova šance, vole. Luhda se splašila v terénu. Takovýhle hovaděny vymyšlej, vole. Byl zase ten banán naspídovaný. Čau. A mě to nezalomit do Pangeitu. Co je tady? Sračky a... Ty vole, teď jsem to nabral do plných. Přepudrovaný lejka. Vahenní terapie. Luxus. Tak další kopec. Luda opět dozávodil. A tohle mě bavilo, ten sjezd ve sračkách. S funkční vidlicí. To byla další grupa sečka. Mě už budou křeče. Tady se lepí. Kýrka mizí v dáli. Přijede Honza s kamerou na C-čku. Konec stoupáku, šance pro loudu. Zas to napálit z kopciny. Stádo srnek, ještě jedou. Bacha, solidní. Bacha další. Ty vole, toho bylo. Chudáci. Díry vyplašení. Dálnice pro jeleny. Nemám na to převody, nejde mi to rychleji. Bacha, brzdíme, podřazujeme. Tyhle by mi dost nehoupou předek. Odlažební kostku. Kři je země jak zelená. Křiče, ty vole. Nejede to. To říkali, když předjíždíš jenom z kopce a v kopci tě předjíždějí, tak se na to máš vysrat. Ztrácet rychlost. Tak zavádím rubriku okénko první pomoci. Poraďte, co mám dělat, aby mi to jezdilo líp v kopcích. Abych neměl křeče, abych se tam neloudal jak louda. Vymáčí tempo. Ještě chvíle a jdu objímat stromy. Zase do kopce. Ty vole, hodně do kopce, tak to budou křeči tady. většího štrna. Kemr na noze. Jak pěkně chladí. Co baterka vidět. Nebo to chcípne. Který vyhrává mládežnickou kategorii na C-čku. Jirka Skletník, Stanislav Louda, Filip Rytý, kategorie mrtvolá, děkuju. Všichni už jsou po jídle. Snad mi tam něco nechali. Nazar. Ani ne. Zase jsem křečoval. Konec byl Kryzovi, ty kopce. Kolik jsi jel čas? A hlavně já jsem myslel, že tady je Robíka Cílová, že to není za zase. Já jel pomalu. Já říkám super třetí, parádní pozice. Vzal jsem si borůvku. A teď jel přede mnou, a on. Ta prý je dobrá na průjem. Pojdeme spolupracovat. A jeho zadně, já říkám, když mě potáhneš do kopce, já ti to pak vrátím. Už jsi to neposral. Nalepí to na tu hranu a všechno dobře dopadne. Sám jsem zvědavej, každopádně na tenhle ten stand už tady nemůže být takhle hrobový ticho a chtěl bych, abyste Damexovi udělali takovej bordel, že nebude slyšet ta muzika. Seš jistý svým rozjezdem, kámo, půjdeš o tam. Uvidíme, OK? Děcka, ještě mu tam udělejte prostor, ať se když tak může rozjet. Ale ta muzika jde pořád slyšet, já nevím, co tady je špatně, ale... Pojďme mu pořád vyžet! Aplauz, jakou tady ještě hudobka nezažila! Ještě tam furt slyšet tu hudbu! Stojím sice u repráku, ale chci slyšet na nás! Perkádo! A tohle bylo hustý! Tak Damex to zvedl z metrových bedínek rovnou do 2 metrů a brutálním krokem na placku na tohle bylo hustý, to zaslouží ještě jeden velký pokles. Pěkně. No, já jsem nerad, protože Damex odjel svou věc čistě a teď je řada na mě, takže předávám. Jsou do vedení, 1-0 pro mě, kámo. A teďka, abych to Ondřišovi trošku oplatil, já mu nebudu zadávat tohle zatím, já mu zadám něco jiného. Trix to by o tom, že si... Jako čistá by se řeklo. Šikovnej Loudo.